Ahoj, vítejte u další recenze. Dneska si něco povíme o palubní kameře Navitel MR255NV. Jedná se o zrcátkovou kameru, takže ji máte místo vašeho běžného zpětného zrcátka, na které kameru připevníte. Hned u tohoto kroku se vyskytlo jedno výrazné negativum, a to sice, že kamera zjevně není kompatibilní se všemi zrcátky, a tak jsem velice omezen nastavením polohy zrcátka. Naštěstí to u mě vyšlo tak akorát na hraně, ale kdybych byl vyšší nebo měl sedlo nastavené výše, už bych v zrcátku viděl kufr a ne dění za mnou. Design kamery je poměrně netypický. Kamera je všelijak různě zaoblená, což však určitě není na škodu. Naopak je to zajímavé odlišení se od běžných stereotypů. Velmi netypické je ovládání. Kamera nemá dotykový displej, takže k ovládání slouží tlačítka pod ním, což však není úplně pohodlné a ani intuitivní. Nicméně kameru nastavíte obvykle jen jednou a potom už na ní moc nešaháte, takže jednorázové snížení komfortu asi není tak velká katastrofa. Naopak bych to vnímal možná i pozitivně, jelikož je to jednoduchý způsob, jak držet cenu při zemi. Displej je však velmi malý a je jen přes část zrcátka. Na rozdíl ale od MR450 je dokonale zapasovaná v zrcátku a pokud nevíte, že tam je, v podstatě si ho nevšimnete. Kamera bohužel nemá žádný jízdní režim, takže během jízdy musíte mít displej vypnutý, jelikož orientovat se podle toho malinkého displeje je naprosto nereálné. Takže při jízdě vlastně nevíte, jestli kamera natáčí nebo ne, jelikož zde není žádný indikátor. Kamera nemá ani GPS modul, což už dnes považuju za v podstatě samozřejmost. Upevnění kamery mi přijde možná až příliš pevné. V balíčku jsem měl pouze ty menší gumové pásky, se kterými jsem opravdu hodně bojoval, abych je na zrcátko dostal, jelikož jsem je musel opravdu extrémně napnout, až jsem měl skoro strach, že prasknou. I přesto se obraz ale malinko zatřepe při jízdě přes nějakou nerovnost. Mikrofon je na tom v porovnání s MR450 podstatně lépe, a to i ve vyšších rychlostech. Kamera podporuje microSD kartu o velikosti až 256 GB. Až na to, že ji tak úplně nepodporuje. Kamera totiž začne odmazávat staré záběry příliš brzy, a to už při dosažení poloviny kapacity, takže máte na kartě přes 120 GB nevyužitého prostoru. Takže to spíše vypadá, že kamera podporuje jen 128 GB kartu. Což je ale stále více než u předchozí MR450. Kamera podporuje češtinu, ale když se do češtiny přepneme, tak zjistíme, že ji vlastně tak úplně nepodporuje. Kamera má G-senzor, takže v případě, že do vás někdo narazí nebo zkrátka při detekci nějakého otřesu, se automaticky uzamkne daný záběr. Citlivost G-senzoru je však poměrně podivná. Často nesmyslně uzamkne záběr při sebemenším otřesu a naopak v případě rany jak cip dělá jakože nic. Také zcela chybí signalizace uzamčení, ať už zvuková nebo rožnutím displeje se zpravou, takže při uzamčení záběru přes G-senzor nemáte šanci se tuto skutečnost dozvědět. G-senzor však není aktivní, pokud je kamera vypnutá. Takže v případě, že máte auto zaparkované někde na parkovišti a někdo do vás ťukne, tak se vlastně nic nestane a vy budete mít odřené auto bez jakéhokoliv důkazu. Kamera totiž nemá klasickou baterii, ale ani superkapacitor. Má pouze malou, nízkokapacitní baterečku, která slouží jen k tomu, aby se kamera korektně vypnula a správně uložila poslední nahraný záběr. Jak si ale povíme později, toto bylo naprosto fatální rozhodnutí a tato baterečka kameru doslova zabila. Pokud se stane zajímavá situace, můžete záběr uzamknout a zabránit tak jeho přepsání, pokud na kartě už nebudete mít místo. Jinak kamera automaticky začne odmazávat nejstarší záběry. Záběr si uloží do jiné složky, takže ji pak snáze najdete. Tady mě uzamykání záběru velmi mile překvapilo, jelikož funguje vážně skvěle. Při uzamčení záběru se pokaždé uloží i předchozí záběr, takže se vám nestane, že by na záběru byla jen část situace, pokud by se stala na přelomu záběru. Jediná drobnost, co zde je, pokud záběr uzamknete na samotném konci záběru, záběr skončí velmi brzy. Nicméně, jelikož už jsem zažil nesrovnatelně horší uzamykací systém, ano jo, mluvím o tobě, tak systém uzamykání záběru vlastně funguje naprosto perfektně.
Ze zadní kamery vede také kablík, který můžete připojit na světlo zpátečky a kamera se pak automaticky přepne do parkovacího režimu, když zpátečku zařadíte. Parkovací asistent se však taky příliš nepovedl. Zobrazují se vám tam naváděcí čáry, ale vzhledem k tomu, jak je ten displej malý, je to dost ošemetné, protože to tak nějak vypadá, že tam máte více místa, než tam to opravdu je. Také zcela chybí možnost si naváděcí čáry upravit. Logicky byste očekávali, že pomocí tlačítek up and down si čáry buď to zvýšíte, nebo snížíte. Omyl! Tlačítko up vypíná a zapíná mikrofon, což není vůbec nijak signalizováno. Respektive se přeškrtne miniaturní ikonka mikrofonu, čehož si nemáte šanci všimnout. A naopak tlačítko down, stejně jako při nezařazené zpátečce, vám přepíná pohledy. Což už vůbec nedává smysl. Asi těžko budete na zpátečku couvat dopředu. To by prozatím asi stačilo. Nyní se podíváme na samotné parametry kamery. Přední kamera má snímkovou frekvenci 30 snímků za sekundu, zadní má však pouze 25. Což už je prostě za hranou a je to zkrátka málo. Těch 30 je takovéto adekvátní minimum. Úhel záběru přední kamery je 160 stupňů, zadní má 100 stupňů. Což bych řekl, že je tak akorát vybalancované, kdy kamera zabírá dostatečný prostor a zároveň obraz není skoro vůbec zkreslen rybým okem. Obě kamery natáčí v rozlišení Full HD, ale oproti MR450 je obraz opravdu bída, obzvláště v noci, kdy nemáte šanci poznat takřka vůbec nic. V obrazu se vyskytuje také extrémní množství šumu, což jde vidět například na tomto záběru, kde je obraz v podstatě statický a nic moc se tam nehýbe. A to už vůbec nemluvím o TS formátu, s kterým mají často přehrávače problém a se kterým se obecně o dost hůře pracuje. Více o TS formátu se můžete dozvědět v dřívější recenzi na kameru Pelzi P12 Pro, která tento formát také používá. Nyní rozvedu onu mikrobaterii, která je tím největším problémem této kamery. Kameru jsem koupil během zimy a i přesto, že byla zcela nová, tak takřka ihned začala trpět nepříznivým počasím. Což se projevilo třeba tím, že baterečka se ihned vyšťavila a nebyla schopna udržet kameru v provozu ani sekundu, kterou potřebujete na nastartování. Takže se kamera ihned vypla bez korektního ukončení a poté se znovu zapla. To by byl však ten lepší případ. Daleko horší je, když je baterečka nabitá. Při přerušení napájení se kamera začne ihned vypínat, ale pokud se napájení přeruší jen krátkodobě při startu a opět se obnoví, kamera se už nezapne, přestože je napájená a má nahrávat. Tohle je naprosto absurdní a opravdu nechápu, jak je možné, že kamera s takto kritickou vadou vůbec vstoupila na trh. Pokud máte kameru čistě jen jako důkazní materiál a nechcete se o ní starat, těžko budete myslet na to, že po každém nastartování musíte kameru manuálně zapnout. No a pokud si náhodou vzpomenete, je to přinejmenším extrémně otravné. Jinými slovy, kamera selhává u své naprosto základní funkce, a to, že nenahrává. Takže pochopitelně, takovou kameru rozhodně doporučit nemůžu. A bohužel je tato recenze opět další ukázkou, jak by se kamery dělat opravdu neměly. Třešničkou na dortě pak je to, že kamera stojí téměř srovnatelně jako MR450. Ale jediné, v čem je tato kamera lepší, je mikrofon a kapacita SD karty. Takže v tomhle ohledu mi kamera nedává už vůbec žádný smysl, jelikož jediné racionální rozhodnutí je, si prostě těch pár stovek navíc připlatit a koupit si MR450, která jako jediná byla, no, řekněme, uspokojivá. Vzhledem k tomu, jak strašně špatné kamery v zrcátkovém segmentu existují, je MR450 asi jediná kamera, kterou bych vzhledem k dostupným možnostem mohl doporučit. Vzhledem k nespolehlivosti a z pohledu absurdního poměru ceny a výkonu kameře udělují 2 body a doporučuji se podívat na recenzi MR450, která je na tom podstatně lépe.